píše. Já vás vítám v show Marcos Garage Barbecue Showdown. Máme tady dnešního hosta Miroslava Kurela. Kamu producenta pořadu Off Tour samozřejmě. Nazdar lidi, čau všem. Všichni jste na to čekali, všichni jste se nás na to ptali, všichni jste nám o tom psali. No a teď se to stalo skutečností. Máme tady Marcose a jeho Godzillu. Auto, který nemá obdoby ve střední Evropě. A my si teďka o něm něco řekneme. Respektive Marcos nám řekne nějakou story vlastně vůbec, která vedla k tomuhle stroji, který stojí přímo za náma. Tak já děkuju za pozvání. Všechno to začalo asi před 6 lety, když vlastně jsme jeli s kámošem na moji chatu a on mi vyprávěl o tom, že by si chtěl koupit jako Jeepa Grand Cherokee. Tak jsem nějak jako tehdy hledal, googlil, co by se mi jako, tak nějak jako líbilo a našel jsem, že ty ZTčka jsou jako docela spolehlivý auto motoricky a že to, co se mi i jako líbilo, je to tak jako ošklý, až je to hezký jako ve finále. No a tehdy byla asi jenom tři na internetu, dva spadly motorem, jeden z toho byla 2,5 a já jsem samozřejmě o tom věděl v té době úplnou tušku, teda nakonec jsem dojel do Plzně pro tohle krasavce tehdy v té době. Byla to absolutní leštěnka, krásný auto. Úplně v sérii, 4-litrový motor, jo, a tehdy jsem ho koupil za 71 tisíc. Nějak jsme s tím začali jako blbnout, byly na tom ATčkový kola, takže prostě jako zkoušel jsem polňačky a takovéhle věci a zjistil jsem, že to jako docela jezdí. No a jak se to pak nějak zvrhlo, jak jsem pak potkal Dejva. To je ta první akce v Mirošovicích, když jsem viděl Dejva, jak se potápí pro naviják, protože to bylo, tak jsem si říkal, že to bude hrozný magor, jakoby, no. Tak jsme začali nějak jako péct spolu a začali jsme ty káry tak nějak jako stavět paralelně spolu. No a slovo dalo slovo, přišlo nějaký Rumunsko a různý jako jiný věci a spousta jako upgradeů, který jsme jako spolu vymýšleli a tak. A ty káry jsme stavili víceméně jakoby současně. Do nedávna jsme měli jako podobný setup, jako by víceméně máme furt, akorát každý jsme šli jako trošku svojí cestou. Já jsem šel tou cestou, kterou jsem šel já, kterou asi pak jako nějak se vysvětlíme, a Dave šel prostě cestou toho, že chce jezdit extrémní hardcore offroad, samozřejmě, což já mu nemám za zlý, protože ten kluk je prostě přirozený talent. Vlastně, jak jsme furt se snažili jako jezdit spolu, tak jsme prostě ty káry stavili vejš a vejš a prostě jeden konkuroval jakoby druhýmu, teď už samozřejmě Dave je bezkonkurenční, že jo. Ale ta kára teďka vypadá tak, jak vypadá. Spadlo do toho spoustu peněz, tisíce hodin práce, hromada upgradeů. Tehda vlastně, když jsme s tím jako tak nějak začínali, tak já jsem tehda jako pracoval v Rudný u Prahy a kousek byl Escape, že jo. Tak jsem si říkal, jako, že potřebuji koupit nějaké jako věci, no, a to byla jako další skluzavka, že jo, samozřejmě. Já jsem tam přijel a kluci ze Escapeu jsou samozřejmě vstřícný absolutně a hrozně mi jako pomohli ze všem, prostě s výběrem jako různých dílů, když já jsem tehdy ještě nevěděl úplně, co jako od toho chci a podobně. A za ty léta samozřejmě prostě sehnali exkluzivní věci, exkluzivní značek a prostě jako fakt jako paráda a já jim za to samozřejmě moc děkuju a díky jako nim, mě a Daveovi a jako ostatním lidem, kteří mi pomáhali, jako třeba Plisky a podobně, tak ta kára dneska vypadá tak, jak vypadá. No, no když jsi říkal, že jsi to jel koupit, to byl co za rok? To je 6 let zpátky. 6 let zpátky, takže tahle stavba trvala v podstatě od totální série až po tenhle ten stav zhruba 6 let. Jako pracoval jsi na tom nějak kontinuálně? Jasně, jako takhle, ono to nepřišlo ze stavu série do tohohle jako automaticky, jo, tam prostě já jsem vystřídal fakt všechno možné. Tam bylo vlastně v kolech, to bylo od úplného základu přes 1.30, 2.30 až po ty 7.30, co jsou tam teď. A v liftech to prostě, já jsem začínal na podložkách, pak 2,5 palcový péra, 3,5 palec, 4,5 palec, 5 palec, 7 palec, teďka 11 palec, jo, prostě. Strašně moc peněz jsem na tom vyplácal, jako prostě, jo, poradil bych každému, by nedělal stejný chyby jako já, ale všichni je uděláte nakonec, jo, prostě je to o penězích, jo, já to chápu, ale prostě to je evoluce, jo. A dneska prostě tak, jak je to postavený, tak samozřejmě to nebylo přes večer, prostě jsou to jako furt měsíce vývoje, který jako do toho zapadly, jo, prostě vlastně mezi těma epizodama té stavby probíhaly třeba 6 až 8 měsíční pauzy, kde já jsem jako i spoustu dílů si musel vymyslet a vyrobit. Jo. Jasně, a takže řekněme, že když se vrátíme na začátek, koupil jsi to auto,
neměl jsi vůbec vlastně představu asi ze začátku, co s tím chceš jakoby udělat, že jo? To, že by tě někde jako napadlo, že to bude vypadat takhle, tak to byl možná tak mokrý sen, ne? Jako, nebo... Ani ne, já jsem to jako tak ani nechtěl, mně se to líbilo strašně, prostě bylo to SUVčko, já jsem chtěl nějakou čtyřkolku, něco prostě, vyblnutí, ale fakt jsem o tom viděl tušku, prostě úplně, já jsem byl uživatel, já jsem jezdil předtím C5-kou Citroenem, jo, prostě, to byl takový skok jako pro mě, líbila se mi ta Amerika, byl to první auto, co jsem měl, takže jsem když jsem si to podal, tak jsem málem zabil toho prodávajícího ještě, ale to už je jiný story. A jakoby, říkám, byl jsem uživatel, to bylo pěkný auto, byla to leštěnka, je to Grand Cherokee 1998 4 litr TSIčko, to je vlastně model mezi Laredem a Limitem. A je to takový, že to nemá všechny ty fičurky toho limitu, tu nejvyšší výbavu, ale už to mělo třeba kožený sedačky vyhřejvaný a takovýhle věci. A byla to taková sportovnější verze de facto. No a říkám, bylo to na začátku jako krásný auto, jenomže pak se přesně stalo to, že jsme zkoušeli ty polňačky různě s kámošema, s Davem a podobně, no a jedno jsme jeli do Milovic a toho to bylo naleštěný, všechno krásný prostě, no a pak jsem omrdal dva stromy za tím blatníkem a jednoho dne jsem se vrátil po noční, říkal jsem si, to je strašný, jak jsem to doškrábal, že jo, všechno, no tak jsem vzal váleček, natřel jsem to celý válečkem a takhle začala ta stavba, no. A tam se to všechno zlomilo. Tam se to úplně zlomilo. To by přes tu chvíli přestalo záležet na jako vzhledu toho auta a zlomilo se v tom, že já to auto samozřejmě furt miluju, ale prostě už jsem ho začal jako trestat de facto. Jo, jasně, prostě. Jasně. Jo. Takže ty jsi vlastně šel, teda první upgrade bylo co? Co jsi řekl po tom, co jste projeli nějaký ty Milovice a tohle, tak jsi řekl, že uděláš co? První jsme tam dávali podložky liftový. To byla jako první věc, že to bylo takový jako první krok. V podstatě to dělá asi tak podle mě každý. Pak se tam dali větší TATčkový pneu, to jsem tam dával nějaký 1.30, to se tam ještě vešlo, už to samozřejmě trošku bralo ty blatníky, ale to sral pes. Tam takže... jsem zrovna teď, jako v téhle fázi, ano. To bylo ještě, to já jsem to měl ještě jako nižší, no, pak jsem odešel z práce tehda, co jsem dělal za jako peníze, co jsem dostal jako odstupný, tak jsem si koupil tehda první svářečku elektrodovou, zavřel jsem se na dva dny do garáže, po neuvěřitelném boji jsem si posvářil svoji první zahrádku, kterou jsem o pár let později totálně rozložil na molekuly v Milovicích, protože ty sváry byly tak studený, že jsem ty máně rozložený jekli jenom hodil do kufru a odjel jsem. Ale to byly prostě začátky, pak jsem si vařil první pevnostní nárazník, pak jsem si vařil první zadní pevnostní nárazník, různé věci jsem na to jako pak vymýšlel, kraviny prostě, a to byl takový ten úplně začátek tohohle. No. Mm-hmm. Pak samozřejmě přišla ta fáze, kdy se jako vyvíjely ty vyšší věci, tam podle mě ten zlom největší byl ten čtyřpalec, protože to už je fáze, kdy člověk začíná řešit věci typu kardany a záklony náprav a tohle, takže to jsme jako hodně načítali fóra a různé věci a samozřejmě tady o tom moc informací nebylo, že jsme samozřejmě načítali všechno z Ameriky. No a pak přišly ty už ty kritičtější jako stavy, no. Pak už se měnily nápravy a podobně, protože samozřejmě máme i video, dokonce je, že já jsem tam měl, tam byla dana 35 vzadu, což je vlastně jako docela dobrá náprava na silnici, ale jak si vejde do terénu, tak je to fakt jako bída nažihlená. No a když jsem těch poloh zlámal asi 12 už, tak jsem si řekl jako dost. Tak jsem tam dal danu 44, tak tam mi zase upadlo kolo na dálnici, protože se mi ložisko mi uřízlo po losu. Tak už jsem nevěděl co, no a Dave tehda nějak někde vyčet, že Ford 8.8 náprava z Explorerů, že je to výborný, že je to nesmrtelný. Tak jsme to nějak začali řešit, tehda jsem si koupil vlastně svoji první 8.8 a teď už je asi ve třetí fázi předělání, jako když jsme ji jako vystužovali různě, než by to bylo potřeba, ale trošku jsme ji jako ještě předělávali, už tam má i u závěrku a takovýhle. Ale prostě ta cesta jako byla dlouhá, no. Byla dlouhá, bolestivá, finančně hlavně teda a prostě byl to vývoj, jakoby, jo. Tady nebyl nikdo, kdo by ti jako s tím poradil, jo, prostě, protože my jsme tu cestu vyšlapávali jako sami, jo, opravdu, no. Takže vlastně všechno, co teďka víš o těch strojích, tak to byla taková ta tvrdá cesta toho si to všechno nastudovat, dohledat ty informace a víceméně vlastně všechno si vyzjistil si sám, popřípadě někdo ti jako asi poradil, ne? Občas, no, my jsme si to zjistili tak nějak všechno víceméně sami a jako vyšlapali jsme si tu cestu. Já jsem jako o tom věděl fakt úplnou tušku jako na začátku a všechno jsme si, spoustu věcí jsme si jako prošli systémem pokus omyl, jo. Řekli jsme si, tohle by mohlo být dobrý, dali jsme to tam, bylo to dobrý chvíli, jo, prostě pak samozřejmě to skurvilo všechno, co mohlo, jo, a vlastně to jsou ale to je ten vývoj, to je ta evoluce, co ti jako dostane prostě tam, kde jakoby seš v tu chvíli. Jo. Jakoby, jo. No to jsem chtěl možná říct, že díky tomu, že jsi prošel tím peklem v uvozovkách, tou evoluci, jak říkáš správně, myslím, že, tak tě to šouplo tam, kde seš teď a vlastně můžeš každému fundovaně říct, kdo za tebou přijede teďka, že chce něco postavit, že to je teda chujovina a že by bylo lepší tohle a tohle.
a říct mu, hele, OK, byť tohle, co si myslíš, tak může být hezky zajímavý, ale jenom na chvilku, protože tě třeba znám a bude prostě lepší pro tebe rovnou přeskočit nějaký krok a zainvestovat víc. Tak, je to tak. Ale problém je klasický, že ty lidi si stejně myslí, že vidí víc než ty, takže tě stejně nikdo neposlouchá. Jakoby, jo. No to jsem právě chtěl říct, přátelé, když přijedete do Marcos Garáž, jo, a Marcos vám něco řekne, že to, co si myslíte, je pí a tak dál, a tak mu věřte, jo, protože to neříká jen tak, jako, že by si chtěl od vás vzít v uvozovkách víc peněz, ale ne, jako, necháte tam de facto víc, protože to za 14 dní někde rozlousknete a tak podobně, viď. Jak se říká, no, člověk není tak bohatý, aby kupoval věci dvakrát, že jo, ale ono jako tak fakt tak je a u těch aut to platí ještě jako dvakrát, ale říkám, ať si každý dělá, co chce, mně je to jako v podstatě jedno, já rád jako poradím, ale když ty lidi prostě si furt jmenou svojí, tak prostě je to vaše cesta, dělejte si tím, jako co chcete. Já jsem si to fakt prošel, to auto je schopný, jezdí pak jako parádně v terénu, je to pecka prostě a já si myslím, že jako určitě, když jako o tom mluvím, tak to jako mám to prostě zažitý. Jako, jo. A hlavně jsem na tom všechno dělal sám. Jo. Jediný, co na tom autě já jsem ještě jako nedělal jako já osobně, tak je automatická převodovka, protože tomu prostě nerozumím a rád zaplatím někomu, kdo to prostě jako ví a udělá to. Jo, prostě, jo. Ale jinak všechno prostě od náprav přes motor, komplet všechno, prostě to je všechno moje práce. Jako. No, když se vrátíme zase o kus zpátky, tak nějaká první expedice, něco, co vlastně jste vyjeli, protože jste jeli několikrát, že jo, takhle na východ, to je vlastně v podstatě nejlepší asi ježdění pro nás. Tam se to nějak změnilo, kdy ty jsi vlastně vůbec vyrazil s tím autem, v jaký bylo fázi vývoje a co jsi tam řekl, jestli tě to nějakým způsobem ten trip navnadil přesně do tohohle toho směru, že budeš liftovat dál, budeš tam dávat něco jiného a tak podobně. No, první expedice, to už je teda hodně let, to bylo na to auto možná 2 roky, něco takového, možná rok, nevím. Každopádně to už jsme se zdali s Davem a už jsme vyrazili spolu, to bylo setup nějakých 3,5 palce, 1,30 pneu, ATčka to byly ještě v té době a jeli jsme na tu expedici do toho Rumunska, kde už Dave jako předtím jako rok byl, takže už to tak nějak jako znal de facto, tak jsme jako jeli s ním, že prostě dala práce, to bylo poprvé, že jo, takže měli jsme toho trošku strach. Jsme sebou vezli úplně píčoviny, to jsme nikdy ani nepotřebovali nakonec, ale to je to, co tě jako vyškolí, že jo. A no, tak nás Dave jako takhle vyvez, tak jsme jeli do toho Rumunska a říkám, tak ta, na těch ATčkách a tohle to všechno. Problém, co se stalo, my jsme týden předtím, než jsme odjížděli, tak jsme si jeli samozřejmě zajezdit, že to jako otestujeme ty káry, jak to funguje. No a já jsem urval tu zadní polosu, tehdy to bylo poprvé. Jenomže ta polosa v týdně 35 vždycky praskne ve stejném místě a to je vlastně na konci toho tisícehranu, který je v diferáku. No a jak jsem nevěděl, co se stalo, tak samozřejmě jsem s tím jako dojel někam do garáže k kámošovi, no a roztřískal mi to úplně celý jako diferák samozřejmě. Tak jsme to tak nějak jako opravili do kupy, to nedalo se s tím jezdit, strašný prostě problémy, vibrovalo to, prostě házelo, ten diferák prostě nebyl správně jako udělaný, prostě byl nějakým způsobem načatej, tak jsem to prostě jako se snažil nechat někde opravit, tak to se jako taky moc nepovedlo, nějakým způsobem to jako jelo, ale prostě furt to házelo, dělalo to zase žádný bordel, takže já jsem celou cestu do Rumunska byl strašně nešťastný. Jakoby já jsem fakt tu cestu úplně, já jsem ani neposlouchal rádio, jsme vlastně s Plskem spolu, ten půl cesty prochrápal a já jsem furt jenom prostě poslouchal ty zvuky a byl jsem z toho v depresích. No. Pak jsme dojeli do toho Rumunska konečně po asi 17 hodinách, vyjeli jsme do hor, tam jsem prostě lousknul redukci,
Vyjeli jsme do toho a normálně všechny zvuky přestaly. Nechápu, jak je to možný, prostě asi jak jsme jeli pomalejc, nebo jak to prostě bylo furt zápřehu. A já jsem si to absolutně užil ten trip, byl skvělý. Jo, to první Rumunsko bylo jaký panenský, jsme prostě jako to neznali, bylo to jako fakt paráda. A až na tu cestu zpátky mi zase malem praskla v palice z toho referáku, tak to bylo jako fakt skvělý. Takže jsme si toho to jako fakt užili. A samozřejmě další Rumunsko už jsme byli připravenější, už jsme byli samozřejmě taky nasekanější těma kárama, ta příprava tam byla taky trošku jiná, že jo. Peněz do toho zapadlo taky o dost víc. Ale jako to první Rumunsko mě nějak jako vyškolilo od toho. Já jsem ani nevěděl, co od toho čekat, teď pak už jsem to věděl. A bylo to jako fajn, no. Bylo to skvělý. A co jsi teda změnil potom na tu další expedici? Úplně všechno. Znova se to nazvedalo, to už byl nějaký 4,5 palec, pak už se právě řešili jiný kardan kvůli tomu, protože vzadu už se předělával vlastně Siekit, vlastně Slip Yoke Eliminator na trojkříž, místo klasického dvojkříže, zaúhlovávala se náprava. Už v té době jsem to jel na tom Fordu 8.8, což vlastně bylo, to jsem si postavil tehdy čerstvě, byl takový rychlo build v garáži v Záběhlicích, ještě když jsme ještě neměli jako žádný plat prostě. To jsme tam svářili elektrodovou svářečku, divím se doteď, že to drželo, jakoby, jo, ale odjelo to celý ten trip. Koupil jsem tady ten pěkný nárazník, už jsem tam měl naviják a největší zlom byly MT-čkový gumy. To byl jako masakr, protože jsem si tehdy koupil v Escapeu federály na těch plecháčích, takže se to i trošku rozšířilo na tom MT-čku. A to byla paráda, prostě to najednou to auto vyjíždělo, prostě úplně jiný věci, fakt to bylo jako nádherný a to Rumunsko jsme si fakt jako užili, to bylo skvělý, to jsme se fakt vyřádili a jako velká paráda, no, v tomhletom, jako, takže to bylo jako takový zlom, no a pak přišly ty další jako zlomy, no, vrátili jsme se zpátky, já jsem furt jezdil ten setup, jo, to auto už bylo tak nějak jako postavený a byl takový offroadový závod na 50 km, který jsme jako jeli s Davem a samozřejmě jsme si jako řekli, že to bude jako přátelák, že to jako bude jaký v pohodě, no a nakonec to skončili, jsme se 5 hodin jako honili v kýle na polňačce prostě a fakt jsme se doráželi, každý metr jsme si nedarovali, byl to jako fakt masakr a shodou okolností jsme dojeli jako první dva, já i Dave, a nic jsme nesničili během toho závodu. No, ale jsme odjížděli jako bez toho závodu, tak tam byl, to byl takový areál, bývalý tankáč a tam byla prostě taková nevinná louže, já jsem do ní vletěl asi ve 30, no, ale on ní byl kolmě betonový blok, který pod to vodou nebyl vidět. No takže já jsem urval na podvozku, co šlo, včetně kardanů, prostě ramen, všeho možného, vohnul jsem nápravu. Takže pak to 8 měsíců vlastně stálo a to byl ten největší zlom, kdy se to dostalo do té fáze, kde to je teď, protože to jsem měl 32,5 kola. A Dave samozřejmě mezi tím těch 8 měsíců, já jsem jako samozřejmě na tom makal, tak on zbrojil dál a dál. Že? Ale už na tom měl 35 a samozřejmě ať jako ty primitivní jako touhy mě úplně jako míjej, tak protože jsem si říkal, že bylo jako hezkýho trochu trufu aspoň těch kolech, že jo. No tak prostě jsem to tak na tajňačku stavěl a poslední chvíli mi kluci se skipu dohodili tady ty krásný 37. No a to bylo taky překvapení, protože to byl vlastně druhý G weekend a tam já už jsem s tím přijel a on nikdo o tom nevěděl samozřejmě. Že? No takže všichni koukali, že jo, jako prostě už jsem to zvednul vlastně na těch 11 palců, co je to teďka vzadu 12. A to byl takový ten největší zlom, kdy vlastně to, akorát to bylo taky jako napůl dodělaný, jo, prostě spousta věcí tam nebylo vymyšlených, prostě jo, pan Hartky a takovýhle věci, takže s tím jsem se pak ještě trošku trápil po téhle tý akci, ale jako odjel jsem, dojel jsem, dvojezdil jsem, bylo to krásný, ale pak začal ten skutečný vývoj, kdy se vylazovaly ty mouchy, jo, což lidi si moc neuvědomují, když postavíte auto nějakým způsobem takovou extrémní stavbu, tak pak prostě člověk musí jako odladit ty mouchy. Kor u těch jeepů, který prostě to není jak patro, že tam 4-palcový podvozek a je to stejně vysoký. Tady už jsou to fakt jako extrémní věci, kde se mění jako fakt všechno. Jo. A je to od základů náprav přes ramena, kardany, všechno možný prostě. Jo. Fakt člověk musí s tím jako vyhrát a je to samozřejmě těžší u těch jeepů než u jako jiných aut. Ale tohoto všechno jako začalo právě po téhle akci, po tom jeep víkendu vlastně druhým. A díky tomu je to dneska, kde to je, no. A prošlo to jako, každý měsíc to prochází nějakýma změnama, prostě jako tady, já jsem každý den v práci třeba jako 3 hodiny ještě po a prostě dělám na tom, jakoby, jo. Vymýšlím nové věci a tak. No, k tomu se vrátíme hned v zápětí a vlastně vůbec si řekneme, co tam všechno máš a jak to máš teďka postavený. Dáme si pauzičku a hned jsme zpátky. Tak pojďme si říct teda, co tady všechno máš a co ti dalo nejvíc práce. No, tak úplný základ teda, tak je ten podvozek, tak teď momentálně jsou tam pružiny pro od Clayton Offroad, jsou to 7-palcový pružiny, vepředu je to vyhnaný ještě 4-palcovýma podložkama
a vzadu je to vyhnaný relokací úplně uložení horní jako pružin, protože tam už se musela posouvat i náprava asi o 10 čísel dozadu. Druhá věc, tak to druhý nejdůležitější, jak jsou tlumiče, jsou tam Foxový tlumiče vlastně s expanskou, který jako asi nejsou úplně jako nutný zrovna, aby tam ta expanska byla, ale ono to funguje na tom principu, že když jako někde víc valíte v tom terénu, jak ten tlumič furt jako je stejně ochlazený a furt funguje na 100% tak, jak má. Další věc jsou longármy. Přední longármy jsou od Rough Country, jenom samotný ty ramena s tou příčkou, protože to je dost jako těžký vyrobit a kluci se Skipu mi na to dali samozřejmě dobrý deal, takže já jsem to hned vzal, je to tam. Zadní longármy jsem si vyráběl sám, komplet všechny braketů a je to úplně komplet jako vyrobený mnou. Jsou to nejdelší longármy, co se asi na to dají dát a já jsem to dělal schválně z prostého důvodu. Čím delší máte ramena, tím menší je stres na to uložení těch ramen. Takže jsem si dělal fakt nejde to vidět, oni začínají v podstatě jakoby pod prdelí řidiči a jdou až dozadu. Pak přišel takový zlom, kde já jsem vlastně vylomil asi 4x panhardku a jednou z toho jsem ji na Jeep Weekendu vytrhl dokonce z kusem nosníku, který byl zdravý. Jo, prostě. Takže jsem to zavařil a potřeboval jsem se nějaký systém, který bude bez panhardkový vzadu. Takže horní ramena se vlastně udělaly do Včka, do centra nápravy, díky čemu ta artikulace té nápravy je samozřejmě ono lepší a není potřeba ta panhardská tyč. Neplést si to se systémem, jako je VVJčku, ten je úplně na hovno, to je hrozný, prostě tohle to je správně tak, jak to má být. Je to na jednom konci je uložení na unibalech, handjointech a na druhém konci je klasický silen blok. Absolutně perfektní věc, jestli nevíte, co se jako ze zadní nápravou jak doporučuji. Tím se dostáváme k zadní náprave, je tam Ford 88 s Artec Axletrasem. Komplet je to zpřevodovaný na 456 převody a je tam oxová manuální uzávěrka, kterou jsem podělil po bráchovi Daveovi. A přední náprava je Dana 30, a vím, že to zní divně, ale je to Supreme Juggernaut Heavy Duty Super Ultra Mega Marcos Garage Duty Dana 30, kterou jsme vystužili takovým způsobem, že prostě ten nejslabší článek, což je ten obal té nápravy, který vlastně se dokáže ohnout, tak teď už se neohne prostě žádným způsobem. Vnitřnosti jsou furt stejný, jenomže prostě při cenách těch vnitřností je to úplně jedno, jo, a jsou tam standardní homogenetický klouby na polosách a pointa je taková, že já když to náhodou rozstřelím ten kloub, tak furt s tím jsem schopný dojet tisíce kilometrů, ani bych nějaký problém, jenom z toho udělám zadokolku, ale ten kloub já mám vyměněný za 15 minut kdekoliv na trati. A tím, že praskne ten kloub, který je nejslabší článek na té nápravě momentálně, tak mi neprasne nic z diferáku, neskurví se mi kardán, nic kolem toho. Takže ta náprava byla postavená, vymyšlená a udělána tak, aby nejslabší článek byl takovej, ke kterému se nejrychleji dostanu a nejrychleji ho eliminuju. Samozřejmě řešení je dát tam baterijní nápravy, které jsou de facto nesmrtelný, jenomže já jsem se snažil jít tou jakoby lehčí cestou a zachovat furt, ale hlavně to, že to je prostě Amerika a jsou tam americké nápravy. Jo, samozřejmě můžu tam dát nějaký dany 60, ale opět je to prostě nákladná stavba, na kterou já teďka momentálně nemám ani čas. Jakoby, jo. Takže mě to zatím takhle vyhovuje, ještě jezdím s tím 2/3 toho, co jezdí třeba Dave, a už tak máme jako docela strach. Takže já si myslím, že není potřeba to hnát někam víc dopředu, protože to auto by klidně i jelo dál, ale já už jako na to nemám spíš jako mentálně, jo? Protože neumím vypnout prostě půlku mozku jako Dave a nejsem takovej profík jako on. On prostě, zdravíme Vedeva, ahoj Dave. Ale on prostě, on je talent přirozený. On má 80% prostě skillu a 20% štěstí, jakoby, jo. A já takhle prostě asi neumím jako operovat a snažím se to jezdit spíš jakoby technicky, anebo prostě, když už je to fakt jako hrozný, tak já to vždycky dokážu někudy v oběd, jo. To auto je postavený tak, že jako já nemám problém nikde opravdu skoro, jo. A to se dostáváme teda k té nápravě, tak pak jsme museli teda předělávat kompletně řízení, protože ten klasický vlastně Wiling, který je tam od výroby, tak už jakoby tyhle ty listy jakoby nezvládá, takže jsem si postavil svoje vlastní řízení, což je vlastně crossover steering s chromoly heimjointama. A pojem je taková, že vlastně máte nezávislý spojení vlastně tý řídící tyče a spojovací tyče. A díky tomu vlastně i když je to náprava vyvěšená, tak se nemění jako by geometrie kol a je to všechno pevnější, lepší samozřejmě. Když tu tyč vohnete, tak ji docela jako lehce srovnáte i zpátky. No a nevýhoda natáčení venku je ta, že jste si možná všimli, tak, že nám prší, takže po další reklamě jsme tady zase zpátky. Zpátky, přátelé, už nám dopršelo, pohoda, dali jsme si další kolu, další bydel. A jdeme zpátky k autu. My jsme skončili u přední nápravy, u toho řízení. Tak, řízení chromole handjointy je vlastně jedna z těch pevnějších věcí. V podstatě jediný, co k tomu bylo potřeba, vymyslet to dílkově, navohybat správně trubky a pak jsme tady vlastně zkoušet hrát do Veleska, tam se vlastně byl, když jsem to vohnul. Poslal jsem prostě to 3-tunový auto šipkou do šutru a ten jsem vyrval ze země. Do šutru, do skály, jo.
A co se stalo vlastně, že čepy všechny to přežili, což byla paráda, což byl vlastně záměr, a to řízení se jakoby prohlo směrem k té nápravě, což byla oprava, kterou jsme za 5 minut zvládli navijákem. A to pak to utelo zase dál. Takže absolutně bezva. Další vývoj, který od té doby samozřejmě prošel, byl ten, že se tam udělal ochranu tohohle řízení, což je ten vlastně rám vepředu na té nápravě. A od té doby tím krásně rejou všechny šutry a vlastně to řízení se tomu takhle neděje. No. Takže paráda. Pak ten předek tam bylo jasně daný věci, prodloužený brzdový hadice, odpojitelný stabiky, nějaký lepší už. A pan Hartka, opět obrovský problém, prostě ohýbal jsem pan Hartky, strašný dědvabli jsem chytal, protože to auto přece jenom něco už váží a je to ten lift už na to fakt hodně. Takže nakonec jsme to vymysleli, takže se relokoval tlumič řízení a ta pan Hartka byla udělána tak, že je absolutně rovná. Na jednom konci je zase ten hind joint a na druhém konci je klasický silent block, ale tím, jak je rovná, tak už se prostě neprohýbá, nemá žádný tendence se vyvracet nebo něco takového. Ten podvozek vlastně jako tam prošlo. Spousta kardany už jsou takový, že se jako nedají koupit, musí se na zakázku vyrobit, protože to takový ten jako divný rozměr už jo, mezi těma rozměrama, kterýma se jako dělají klasicky. Přední karda má 88 cm, zadní 85. Mezi tím vlastně, co se tohoto všechno dělalo, tak jsem vlastně na tom autě stihnul zabít automatickou převodovku, ta je teďka nová, rozvodovku jsem si postavil taky novou sám. Celý podvozek je vlastně teďka kompletně zrenovovaný, jsou tam nový převody, vzadu je špéra, všechny nový ložiska. Zajímavost, to se mi líbí teda na koukách Escapeu, že oni samozřejmě nespí na vavřínech, jo, prostě furt jako vymýšlejí ty nové technologie a zkoumají nové jako cesty, jak prostě upgradeovat věci. Tak teďka přišli s TTX čepama od Mevotechu, což je vlastně absolutní pecka. Jsou to svislý čepy vlastně nápravy, které vám drží ty těhlici. A jsou to absolutně nejlepší čepy, co jsem tam by měl. Prostě, jo. To jsou čepy, které zvládají tohleto kravení s tím 3-tunovým autem skoro. A je to absolutní pecka, takže to bylo jako poslední vlastně upgrade, co jsme tam ještě dělali. A je to fakt znát na tom, jo. Drží to krásně, zatáčí to parádně, prostě nic tam nekřupe, neloupe, prostě funguje to tak, jak má. Takže podvozkově je to teďka odladěný na maxima. Kola 37, creepy crawlery od Maxisu. Já jsem s nima spokojený, samozřejmě není to trepado, že jo, prostě, ale o to lepší samozřejmě je to na silnici a v terénu fungují taky bezvadně. Jo. Jako já si teďka si na ten podvozek opravdu nemůžu stěžovat, teď je to tak, jako kde jsem to chtěl jako víceméně mít a už ladím jako tak nějak ten zbytek. No. Ten zbytek, no to je taky zajímavý, že jo, kompresor vevnitř? Vlastně je předělaný klimakompresor na foukání pneu, protože jsme zjistili, že ten kompresor dává asi 20 barů. Takže než jsme samozřejmě to odladili tak, aby to nějakým způsobem foukalo, tak nám to rozpraskalo třeba 17 hadic, jo? Protože jsme furt dokázali najít jako takovou pevnost hadice, která zvládne ten tlak, jakoby, jo? Tak nakonec už to funguje. Máme dokonce i ozkoušený, že tuhle tu 37 to z nuly na 2 bary nafoukne za 2 minuty, což je absolutní pecka, to je bezkonkurenční. Jediný, co je k tomu potřeba, vlastně, aby běžel motor. Těch věcí, jako upgradeuje tam samozřejmě víc, to auto má 4 nezávislý navigační systémy, který se pak můžeme samozřejmě podívat, má to spoustu jako jiných věcí a vychytávek, jo, prostě je to takový, já si to stavím prostě ve svém stylu, já si z každé kultury vezmu to nejlepší, udělám z toho prostě jeden takový myšmaš, který se mi jako nejvíc líbí a já jsem s tím autem teďka jako nadmíru spokojený, no, občas rozlouskuju nějaký kříž, no. Tak to měním a jedu dál prostě, no. Do interiéru se dostanem, to tam, tam přátelé uvidíte teda neskutečnou pecku, to jako hlavně startovací procedura je prostě úplně geniální, hele, Boeing 737 Hadr, úplně se, super, jo, tak na tohle se ještě mrknem, nicméně pojďme to teda dojet ještě jakoby z exteriéru, protože samozřejmě krásná zahrádka nahoře, osazená spoustou věcí. No, tak jako takhle, když to teda vezmeme odpředu, přibyl ten nárazník, který jsem si pak udělal takovýhle krásný svirák, to už se taky vyplatilo, perfektní věc, když máte adaptér natažný, potřebujete třeba přeměnit kříže na kardanu, super věc. Naviják, ten vlastně mám už leta, už ho ani moc nepoužívám, protože už to k tomu autu není moc potřeba zrovna, takže ani nevím, jestli ještě pořádně funguje. Pak přišel šnorchl, to byla taková jako věc, že ani jsem to vlastně nějak ani nepotřeboval, ale je to lepší, když než si zase cucat někde vodu. Pak přišla ta zahrádka, no tak mají anabázi z první zahrádku jste slyšeli, jak jsem ji rozložil na molekuly, tak jsem samozřejmě už jsem byl v takové fázi, že už jsme rozjížděli garáž a byl v takovém procesu, že už jsem jako neměl úplně čas. Takže jsem prostě šel za klukama do Escapeu a říkám, že to je potřeba jako zahrádku, tak našli tuhle tu fakt pěknou s těma pevnostníma hagusama a jako super, fakt jako paráda, designově je to pěkný, drží to na té střeše úplně parádně. Já jsem si tam dal tady ty vojenské boxy, to jsou vlastně hardigy, jsou krabice, které vlastně jsou dělané na pád z letadla, aby vlastně přežily. Já v tom vozím jako různé věci na vyprošťování a na spaní. Pak jsem si postavil akorát vlastně zadní nárazník, držák rezervy, tam je držák toho kanistru a jako těch věcí jako je tady spousta, protože
Já to auto nemám jako Dave, vysloveně na jakoby terén, jakoby čistě, jo, a tohle to je takový spíš expediční rescue, jak bych tomu řekl. Já se vozím spoustu jako vybavení typu jak díly, tak hromadu nářadí, tak prostě hromadu jiných věcí. Vozil jsem i svářečku jeden čas, vlastně mám video, kde jsme Daveovi svářili panhardku na ulici v Bajamáre v Rumunsku. Prostě. Takže já to mám takový jako, já se s tím dostanu asi všude, kde chci. A spíš jako, když někdo potřebuje pomoc, tak jako mám všechny věci, co jsou k tomu jako potřeba a to mě jako baví asi na tom nejvíc. No. Než jako je baví s tím jako jezdit s Davem a dělat ty všechny možný píčoviny, ale je to takový, nemá to cíl, jo, já prostě mám rád, když to má jakoby, jo, nějaký smysl a opravdu to má jako jedem někam něco dělat, jo, tak je to pro mě jako takový zajímavější, než někde to jako jenom čistě prostě kravit, no. Jasně. Máš plánu mě teďka nějakou expedici někam? Jako, slíbili jsme si právě také s Davem a s klukama, že pokud pojedeme, ale všechno záleží, jak to bude současná situace tady s tou kravinou kolem covidu a jak to bude samozřejmě dál s prací, protože tý práce je hodně, že jo, a je to tak se synchronizovat se jako mezi sebou s těma klukama je jako docela těžký poslední dobou, takže jsme už poslední asi 2 roky jako vlastně nikam nejeli. Jednou to bylo kvůli práci, po druhý kvůli covidu. Takže je to těžký, ale jako určitě jsme chtěli jít Rumunsko, nebo něco jako kolem, takhle jo, nějaký to Srbsko, jako taky jsme viděli nějaký fotky vlastně od Eiffela, to bylo taky krásný. Jo, já fakt akorát jezdím někam a vidím něco pěknýho, jakoby jo, a i si rád jako zajezdím samozřejmě, a to Rumunsko bylo bezkonkurenční vždycky prostě, jo, takže tam je krásná příroda, lidi jsou tam přívětiví, všichni na tebe mávají, nikdo tě tam nejebe, je tady, takže je to jako paráda, no, takže to Rumunsko bychom asi chtěli dát, no, záleží všechno na konstelaci hvězd. Jasně. Hele, a jsou třeba teda, když bychom shrnuli teďka tuhle stavbu, ten exteriér, to technický, co tady je. Je něco, co by si jako ostatním doporučil a nebo řekl, čemu se mají vyhnout, nebo jaký to vůbec je jezdit na takovýmhle setupu? Jakoby. Takhle, v první řadě, pokud si myslíte, že tohleto jako si postavíte doma a za nějaký rozumný peníz, tak na to rovnou zapomeňte, protože tohle není stavba prostě za 100 tisíc, to je stavba, kdybych to měl teďka postavit, tak jako se dostane úplně v klidu přes 250 000. Jo. A spousta věcí ještě bude chybět, takže to bude víc. Vlastně nedávno jsme stavili náš projekt Sumec, který jako je vidět na našich stránkách. To byla skoro roční stavba, kde se to auto se přestavilo takovým způsobem, že jsme měnili i motor, zůstalo tam vlastně původním kasle a stálo to přes 1 000 000, jenom v dílech. Jo. Takže je to nákladná věc, takže nemít velký oči, to je první rada moje. Druhá rada, nevěřit všemu, co se píše na Facebooku, protože to jsou z 90% dezinformace. A rada třetí, zajděte za někým, kdo tomu rozumí prostě a poraďte se s tím člověkem, jako, to je jako nejjednodušší. Já nechci jako někomu radit konkrétně, jako, co s tím autem jako má dělat, to každý si musí najít sám. Pokud se vám líbí tohle, není problém, dá se to postavit, jo, můžete to udělat i sami, když máte dost trpělivosti a času, jakoby, jo, a nebo peněz, ale je to prostě náročný. No. A pak ta jízda s tím autem, to je věc druhá. To auto je super, ale musíte se s tím trošku zžít, jo, je to prostě náročný to uřídit, jo, furt to prostě, už to nemá 1900 kg, co to mělo zřádku, už to má skoro 3 tuny, ty kola jsou velký, ty longármy na těch to taky trošku plave prostě na silnici, jo, když to chytí třeba koleje po kamionu, tak je to taková trošičku honička, jo, ještě já mám trošku vůli v řízení, takže je to o to složitější, ale prostě jak se s tím člověk zžije, tak mu to přijde jako by normální, to tak je, ale je znát, já jsem s tím autem vlastně teďka 6 měsíců taky nejel, protože jsem zase dělal nějaký upgrade a jiné věci, čekal jsem na převodovku a takovýhle ty. A sedl jsem do toho a taky jsem se málem zabil ten první den, jako jo, prostě je to náročný, to člověk musí být na to musí být trošku pilot, jako by, jo, ale jako jak si člověk navykne, tak je to super, a pak je to ta druhá věc, když člověk přijede do terénu a vidí, co všechno s tím vyjede, to je jako tak nezaplacení, to o tomu odpustí člověk úplně cokoliv, jakoby, no. Takže tyhle ty věci je tak, no. Tak se jdeme podívat asi dovnitř. Okay. Teď vám ukážeme, jak to vypadá, když se leze do takového auta. A já jsem schválně za kreténa, jo. Ale mě to vůbec nevadí, vole. Ty pičo, vole. Tak se na to podívejte, co tady vlastně úplně všechno je. Holy moly. Tak nás pojď trošku teda províst tím interiérem, protože ten je opravdu ale extrémně superový. No já jsem se tady uspůsobil tak, abych samozřejmě nějakým způsobem fungoval na těch expedicích a jiných věcech a těch různých rescue akcích, kterých tady taky moc není, ale
dělal jsem si to tady podle svýho, mám tady několik navigačních systémů, samozřejmě několik vysílaček, to už jste viděli, spoustu jako jiných věcí. Asi bych začal tady úplně, vlastně vzadu tady s notebookem, VHF CB vysílačka, dalekohled, palubní kamera, palubní osvětlení, převodník na 2000 W, 230 V, to je jedna z důležitých věcí, když potřebujete nabíjet nějaký, samozřejmě příslušenství, výborná věc, kluci se skýpou mají skladem. Určitě doporučuji na nabíjení notebooku, telefonu, voťáku, různých jiných věcí, absolutně super. Dokonce jsem na tom rozjel i Flexu, což byla velká paráda. Pak se dostáváme k tomu notebooku, to je jeden z těch navigačních systémů, to je CF19 Panasonic Toughbook. Já tam mám různé aplikace, které jsou tady samozřejmě vidět, teďka zrovna jedou, kde vlastně já sleduju jak pohyb satelitů, abych věděl, jaký mám spojení. Tak tam mám aplikace na NGRS mapy, které mi pomáhají samozřejmě v orientaci, když se samozřejmě někam jede. To je NGRS, systém vojenského mapování, který vlastně se dá aplikovat do celého světa. A je to nejjednodušší systém vyčítání a určování souřadnice. Jo. Takže to je tam absolutní pecka. Další CVčko, UHFko, hlasící přístroje, jasně, manometr, dalekohled, tady je dokonce řídící jednotka na solární panely, ty tam teda momentálně nemám, měl jsem, ale já to teďka využívám na úplně jiné věci, protože ona jako řídí distribuci nějaký energie, samozřejmě, kterou já tahám z té baterky a distribuvám to tady do jiných systémů. Pak jsou tady rampy, přídavné chlazení, vnitřní osvětlení, kamera, různý teploměry a další věci, nabíjení, kapacitátory, jak říkám, ty přídavné větráky, různý osvětlení na podvozku, tam dokonce jako mám a taky věci, nabíjení různých jiných systémů. Zajímavost je tady, on tady budíček na měření rychlosti větru z vrtulníku, to je vlastně takový tachometr pro vrtulník a zrovna mi se hnal kamarád někde z nějakého vojenského letiště, tak jsme to tady nainstalovali a zprovoznili, protože je to jediný instrument, který jako ukazuje fakt přesně de facto, protože ta rychlost na tom tacháči samozřejmě na těch kolech jako už je dávno mimo, že jo. Takže buď jezdím podle GPSky nebo podle tohohle, což je velká paráda. A pak takový jako klasický vybavení, no, nějaký slzák, kdyby byl nějaký road rage třeba, tak ať jsme připraveni samozřejmě na to teleskop, ten je tady. Tady je policejní baterka, taky super, kdyby náhodou došlo jako na ostrý, tak tady je šrobovák, že jo, tam je jeden, tam je druhej. Další převodník na 230, to je takový menší, to je spíš na nějaký notebook nebo něco takového. Pořádný nůž, to je základ. Musíte mít těch věcí hodně. Samozřejmě, protože to nesmí skončit, musíte mít i pořádnou mačetu, že jo. A takovýchhle věcí je tady samozřejmě spousta. Pak tady mám svůj libový volant, který jsem si vlastně dělal sám. Je to samozřejmě podle Mad Max předlohy, ale prostě, když tady budu mít 20 let starý airbag nebo takovýhle pěkný volant, tak to si radši vezmu ten volant, protože ten airbag je asi tak jako nástražná mina, takže to je taková moje radost tady. A jinak různý jako voltmetry, ampermetry, čidla, teploty a jako takové věci stejně najít všude. Tady je jako výhoda, že tady člověk, se, když se kouká, tak vždycky objeví něco novýho. Vzadu pak můžeme pak otevřít, podívat se, tam je nářadí, různý náhradní díly, ať už jsou to elektrické komponenty nebo díly do náprav, ložiska, oleje a tisíce nejvěcí, mám tam ledničku a takovéhle věci, takže jako to je vybavený a všechno. Jedinými slovy, prostě víš absolutně všechno, co se jak v autě, tak v okolí děje. Tak, ještě teda jedna věc, na kterou jsem zapomněl. Tohle jsou vlastně koncovky od Kimmelbacku. Já nevím, jestli to bude vidět. Už to teda mám odpojený, ale to byla věc, kterou jsme si kdysi vymysleli s Pliskinem, když jsme jeli vlastně druhý Rumunsko. Tak tady ono je to vyvedený, že vy vlastně sundáte stínítko, vytáhnete si tu koncovku a dáte si jenom do pusu jako klasický Kimmelback, začnete z toho sát vodu. Ono to tady vedlo dozadu, do takové spojky a vzadu jsme měli v kufru hozený kandiák s vodou, kde byl nasypaný led. A je to absolutní paráda, že si prostě hodíte tu hadici do huby a prostě jedete a máte volné ruce a prostě můžete pít a je to fakt kopecka. Koukali jsme to, protože to tak měli udělaný americký vojáci v Afganistánu vlastně v MRAPech, což jsou obrněný vozidla a by to mělo jako takhle přístupný a absolutní pecka. Jakoby. Už jsem to teda léta nepoužil, ale na tu expedici to bylo fakt jako skvělý. No a tady vzadu nářadí, druhý nářadí, pákový kleště, lednice, polštářek, nějaký věci na spaní, hromada dílů, jo, od nějakých diagnostik po víčka rozdělovačů, prostě na všechny různé motorizace.
radit se na foukání pneů, jo, těch věcí je tady hodně, lékárnička, je tady toho fakt jako hafo a ještě víc toho je vzadu samozřejmě, kam teďka ani jako nešáhnu. A pak takový ještě, to jsme si kdysi tady dělali, taková zajímavost, že jsme měli samozřejmě ty trable s těma nápravama, tak jako kompletní rozkresy samozřejmě, jo, kdyby jsme nám to v Rumunsku tehdy nějak podělalo, tak jsme to měli všechno jako připravený. No. Takže kompletní vlastně tyhle ty schémata, všechny ty věci okolo. A to je tady vzadu asi všechno. No, tak tady vzadu je to prostě klasický držák rezervy, jediný rozdíl je, že mě se vyklápí dolů. Americký kandiák na benzín, kinetická kurta, high lift, nějaký bedny, na druhý straně jsou se bedny s náhradníma hadicema, maskovací síť, jako asi už momentálně k ničemu, protože to je tak velký, že stejně to nepokryje, ale schovává takový malý tajemství, protože jsem mi před víkend podělala kamera couvací, já nevidím samozřejmě nic, no tak jsem tam vzal mé CCTV kameru z baráku, tu jsem tam implementoval, takže jsem ji tam krásně schoval, že jo? Takže je to takový malý sniper tady a ten mi hlídá jako zadek, no. Lopata, šekly a tady to je nejdůležitější věc, svítící anténa. To samozřejmě musí každý mít dneska, že jo? To je největší pecka. Bohužel moc světla, to jsme to zkoušeli, ale absolutní paráda. Tak teďka zkusíme tu tvoji startovací metodu ukázat, jo? Showtime. Startování je startování, ale věci kolem jsou věci kolem. Ty jsi moc rychlej na mě.